Čau lidi, já jsem Adam a rád bych vám teď pověděl svůj příběh. Začalo to někdy před 10-12 lety. Procházel jsem takovým bouřlivým obdobím a potřeboval jsem se vypsat z tohoto období, potřeboval jsem ventilovat ty pocity ven. No a to, co jsem vyventiloval, můžete shlédnout v naší nové inscenaci, kterou chystáme na balkoně. Tak přijďte, bude to dobrý. Thank you.